Ľudská, vy ste prototypom úspešného človeka. V podstate od samého začiatku sa na vás lepil ten úspech. Na základe Není to akých... Nie pravda. je to tak? Tak ja sa vás chcem spýtať, že na základe akých vlastností ste ten úžasný úspech dosiahli? Já jsem měla právě tu kliku, že se mi to štěstí nalepilo na paty hned. Já jsem sice hezky začala, ale pak jsem měla několik let totální propad, kdy jsem neměla kde bydlet, kdy jsem neměla práci. A těžko jsem hledala uplatnění pro nějaký svůj v úvozovkách talent. Ale protože jsem byla urputná, byla jsem přesvědčená o tom, že to je jediné, co chci dělat a neustoupila jsem, nenechala jsem se odradit žádnýma radama v ostatních, který prej všechno vědí líp. A nevzdala jsem to, tak se to potom najednou po několika letech zlomilo. A já teď s tím bydlením pomáhám těm ostatním. Takže já, kdybych měla prostě poradit lidem, kteří začínají, tak opravdu se nevzdávejte. Jestli opravdu to chcete dělat, tak nevymlouvejte se na to, že na to nemáte čas nebo že nemáte peníze. Protože třeba zpívat se dá pořád, kdykoliv. Já to dávám trošku jako malý příklad, že nemůžu pomáhat, protože nemám peníze. Ne, můžu pomáhat, když se na někoho usměju. Takže jestli vás tak baví strašně to, co děláte, tak do toho dejte všechnu svoji energii a věřte mi, že celý vesmír se prostě spojí a pomůže vám. A hlavně se určitě najdou i ty správní lidi. Držím palce a nevzdávejte to. Věřte mi, že já vím, o čem mluvím. Mě třeba ani na konzervatoř nevzali. A říkám, několik let jsem si myslela, že se budu muset vrátit na pásovou výrobu k šicímu stroji. Neudělala jsem to. No a teď se tím zpíváním docela slušně živím. Tak ahoj, držím palce.